Zarkucí. No. A to bude hrát kdo? Michal říkal. Milan, on je starý klávesák, víš, tak jasně, já to trefím občas, ale trefím. Starý klávesáku. Sanečku, vypij to. A počkej, s tím pracovním zpěvem nějakým, nebo jak to bude? To uvidíme až asi u jednotlivých písniček. To moc nebude, ale bude. První nahrajeme bez toho. Tady se mnou bude někdo, Kačka třeba, nebo jak? Potom. A Hanka tu bude. Že budeme potřebovat nějaký ten mikrofon. Určitě. Tam potřebujeme nachystat nějaký mluvící mikrofon. Tak tam by nás asi zral, ne? Já se ptám, jestli je nějaká taková věc, která prostě by nešla. Ne, víš co, my ho budeme používat spíš pro jakoby, pomocné, aby nám to nešlo do zatím to neřešme, přeslechu, tak to nahráme první písničku tady bez toho a toto a uvidíme. Na tu slivovicu, co jsi mě dal naposled? Ne, ale já jsem v prdeli, já jsem si zapomněl papuče. Řekl, mě se blbě točí. Však já jsem vyzutý, ale zase ten cápe, že mám důru na ponožce, nebo to. Čiže, když to musíš hrát, hochu, nejde přijít do studia nehrát, takže vezmeš harmoniku a hned to vyskoučíš hrát. Já nekej tak. Musím to trošku pokrát. Už to bylo. No, to já jsem nachystán. To je takže... Přesně tak, a toto budeš ukazovat. A to nám stačí. No já jsem stejně divu na šmitec. Že ten tom si nějak skončí. No, víš co, o tom jsem přemýšlel, protože fejdem to bude na piču, když harmonika jako skončí. My všichni můžeme doznít jakž takž. Dančes, já nejvíc, Dančes míň, Michal ještě míň, ale Gareva jako by musel táhnout ty měchy, že? No. Pojedeme autem. Myslím, že jste nemohli hodit dom, jak tam daleko. No tebe v první řadě. Já tě hodím, já jsem skoro u tebe. Nebo parkuji před vaším barákem. Sedli do Seniku, on by tě těch 30 metrů hodil. Já tě hodím, tu ukáž, že to býváš tam.